Dzień dobry, ale to mám už z toho, jak tady vidím polské hranice přes okna. Všechny srdečně zdravím u tohoto speciálního dílu, který bych zařadil spíše do kategorie survival. Protože toto video je pro všechny, kteří to mají jako já. To znamená, vaření je pro ně něco jako pro mnohé stát frontu na poště. Nebo být v jedné místnosti s hady. Nebo zkrátka mohl bych jmenovat všechny možné fobie. Pro mě je to opravdu nutné zlo, nemám k tomu talent, nebaví mě to u toho stát, ale protože jsem sám, kuchařka žádná, tak jsem nucen si čas od času něco i uvařit. A tak jsem myslel na vás, kteří to máte stejně, že bych vám třeba dal takový tip, jak si něco uvařit a nezemřít u toho. A ještě, aby to bylo poživatelné, což samozřejmě vždycky není záruka, ani já sám nevím, jestli to nakonec bude v jídlu, ale musíme v to doufat. Mám pro vás záchranný plán. Dávejte dobrý pozor. Takže, dneska bychom si udělali krutí prsa. Koupil jsem si takový, no, řekl jsem, že chci půlku, ale když jsem to nesl v tašce, tak se uši prohýbaly, takže je toho asi, bych řekl, tak stejně kilo a půl minimálně. Jsem rád, že se to vůbec vešlo na tu pánev. Ale pojďme k samotné přípravě. Maso jsem nejdříve opláchl studenou vodou, protože, že jo, nějaké bakterie a tak dále, nevíme, co tam všechno na tom je. Prostě opláchl. Nakrájel na kostičky, no spíš kostky, opravdu jsou to kusy, uvidíte sami, protože můj kamarád, profesionální kuchař, já mu říkám královský kuchař, protože vařil pro VIP, mi radil, abych to nikdy, jako tyto druhy masa, drůbeží, nedělal na malé kousky, protože potom se to umí rozvařit na kaši. Tak jsou to kusy. No možná jsem to přehnal, ale už je to všechno tam, takže musí to dopadnout dobře. Tak. Dal jsem to do plastové misky, do které jsem prostě dával koření dle nějaké improvizace, takže mletá červená paprika, sladká, tím se nikdy nic neskazí. Pak tady mám nějaké koření z řady Natural, koření na kuře, vypadá to dobře, dejme tomu. Trošku klasické vegety, takže jo, dobře. A bazalka, to jsem tam zapomněl dát. Tak ji tam zrovna přidáme, tu já mám rád, to se taky nic neskazí. Takže bazalka, dobrá bazalka, té není nikdy dost. Tak, teď to tam zkusím zamíchat, což jak jsem řekl, vzhledem k tomu, že pánev je tak nějak trošku plná, tak mám problém. Tak, další ingredience, kterou jsem tam dal, je samozřejmě česnek, kterým jsem to nechal trošičku odstát. Když jsem ho tam vylisoval, a protože jsem měl doma i trochu zeleniny, jakožto třeba bílou papriku, tak jsem ji nakrájel na takové, no, ani to krájení mě nebaví, takže na takovéto kousky, řekněme, a dal tam. Pak jsem to hodil na pánev absolutně bez oleje, já myslím, že v mase je tuku dost, nehledě k tomu, že nejdříve je potřeba, aby se to trošku zatáhlo, takže hezky na sucho jsem to tak nějak orestoval, nebo jak se tomu říká. Až se to maso mírně zatáhlo, teprve jsem přilil vodu a nechal to dusit pod pokličkou, kterou je v mém případě druhá pánev. Takže opět improvizace. Tak, teď to takhle dusím. Snažím se to zamíchat, ale ty balvany se mi tu mají tendenci utíkat. Aby jsem to nepřehopl přes okraj, tak je to docela složité se v tom nějak přehrabovat. No a podusíme. V rýžovaru doporučuji pro všechny takové, kteří s tím vařením trochu bojují, ideální věc. Nasypete rýži podle poměru, který je potřeba, čili u bílé dělené rýže se dává 1,5x vody než samotné rýže. V tomto případě jsem použil rýži Natural, no tak tam já dolívám a nikdy nevím, jestli se to pak už pipne. Takže je to trošičku asi rozvařené. Ale nic hrozného, co by se nedalo sníst. Ze solí tam opatrně, protože člověk na začátku, třeba já mám s tím problém odhadnout, kolik je tam potřeba, tak solím, furt je mi to málo a pak se mi stává, že až je to hotovo, si říkám, kde jsem byl, když jsem to chutnal. Jo, že je to moc prostě a moc slané je vždycky špatně. Tak, necháme to podusit, pak až to bude hotovo,
Už mám tady v shakeru připravenou mouku na zahuštění. Používám žitnou, protože se chci vyhýbat zbytečnému lepku, který je žel v pšeničné obsažený až moc. Tím, že šlechtěná je tam, jsem četl, dokonce, už bych to číslo zapomněl, jestli 20-násobně, možná dokonce víc, krát větší poměr než klasické. Takže používám žitnou, ta funguje taky, nebojte se, a to ještě dokonce polohrubou. Mám za to teda, že nekecám, teď nevím, jestli hladkou a polohrubou, taky může být. Takže to máme připraveno a až to bude hotovo, tak to tam přiliju, zamíchám, tím by to měl zhousnout, výsledek si ukážeme. Chtěl bych upozornit, že toto video je zejména pro ty, kteří s tím vařením skutečně bojují, třeba se dokonce bojí na to sáhnout, ještě nikdy nic neuvařili. Nebojte se, zkuste tohle. Z fitness jídelníčku, který jsem měl sestavený v době, když jsem cvičil, tak vím, že stejně záleží vždycky na tom, abyste měli přísun potřebných látek, čili nějaké proteiny, minerály, vitamíny. Minerály, vitamíny dost dobře zajišťuje zelenina, proteiny, pokud jste vegani a máte rádi takovou stravu, tak luštěniny. Pokud máte rádi maso, tak samozřejmě masa používají se nejčastěji bílá, zkrátka, aby nebyly tolik tučné, ale spíš, aby tam byl ten přísun bílkovin. Vlastně jsem pochopil, že všechny ty recepty, když si přečtete, máte takovýhle seznam, tak z toho jsou tři základní věci, které tělo potřebuje. To znamená třeba, když se budeme bavit o masných receptech, tak maso, příloha, případně nějaká zelenina, zkrátka tyto věci, které tělo, z kterých tělo staví. A pak takové ty špetka másla, špetka toho, špetka tamto, špetka, to je všechno jenom pro chuťové pohárky. Takže pokud nejste vyloženě nějací rozmazlenci, dochutíte to základními ingrediencemi, jak jsem vám ukázal, nějakým kořením na kuře, že jo, to samo sobě stačí, sůl. Pak, když chcete to ještě dolepšit, můžete tam dát, jak já, třeba tu červenou papriku, tu bazalku, anebo co vás napadne, zkrátka by vám to chutnalo. Ale gro všeho je, abyste tam měli to maso, nebo luštěniny, nebo prostě ty věci, které vám dodávají ty živiny. Ideálně k tomu samozřejmě zelenina a tak dále. No a příloha, kterou jsem tady v tomto případě zvolil, je ta rýže, je ta neloupaná rýže. Takže, počkáme si na výsledek a já vám popravdě řeknu, jestli se to dalo jíst. Tak, finišujeme, jdeme zkusit, jestli je to poživatelné. No, je to sůl. Toto jsou ty momenty, kdy člověk neví, respektive já nevím, co je akorát, co je málo a co je moc. On se to vždycky ukáže až potom. Nezdá se, že by tomu něco chybělo, ale sůl rozhodně ano. Zatím to plave v takové vodě, kterou pak zahustíme moukou. Ještě jsem dostal takový dobrý tip od mého kamaráda kuchaře, kterého jsem vzpomínal, že se má vždycky po tom zahuštění to dobře ještě provařit, aby se to pak neskazilo. A to jsem nevěděl, a taky se mi často stávalo, že když jsem si už uvařil takhle na dva dny, jakože v tomto případě, tak jsem nezřídka stalo, že do druhého dne se to zkazilo. No a teď už vím proč. Protože jsem to zahustil, chvilku jenom lehce povařil a vypnul. A to je chyba. No, už to nabírá lepší chuti. Přemýšlím, jestli té soli tam ještě dát, ale ne. Nebudu se potom zase tady bičovat za to, že jsem to přehnal. A jdeme pomalu mixovat mouku. Doufám, že se mi neuvolní vršek, jak posledně. A půl kuchyně bylo nahozené zarušťováním. Takže krom toho, že jsem to musel dělat znovu, jsem ještě musel uklidit kuchyni. Takže pozor na to. Tak. Zdá se, že už to je husté teď, takže by to mohlo splnit svůj účel. Ale mě to nedá, já ještě ochutnám některý z těch kousků, jestli je fakt OK i uvnitř. No. Jakože, není to špatné, ale s tou solí tomu ještě trochu naložím. Trochu. A taky mám pocit, že to chce ještě trochu. A ne, nebudu to. Pak to zase bude moc.
láká to k tuningu, ale nebudu. Tady to jsou situace, kde je třeba si umět říct ne. Teď jsem vyrukoval těžce z kůží na trh. Vidíte? Vidíte do mého soukromí, velmi intimního soukromí, které asi není úplně to, co by člověk chtěl, aby o něm kus světa vědělo. Tak, už se nám to zahušťuje, i když ne tak úplně, jak jsem čekal, ale zase mám zkušenost, že on to ještě zhousne dodatečně a hořečka v tom stát nemusí. Tak to trochu provaříme. Po tomhle videu už nemůžu žádnou slečnu pozvat na oběd, protože až to uvidí, řekne ne, děkuji, já už jsem jedla. No konec konců, aspoň ušetřím. A nebo lepší varianta bude, když řekne, a děkuji, jsi moc milý, ale co kdybych raději pozvala já tebe. A já samozřejmě jako gentleman řeknu, to nemohu odmítnout. Takže pojďme na to. Přátelé, vypadá to dobře. My vítězíme a my nakonec i zvítězíme. Takže jak vidíte, vypadá to moc dobře. A máme tady hodinu pravdy. Tak. O, okle. No, já se musím pochválit. Ačkoliv to možná vypadalo ze začátku dobrodružně, ono to vždycky je dobrodružné pro mě, je to fakt moc dobrý. Takže až půjdete kolem, můžu vás na to pozvat. A pak, když vás to úplně jaksi neoslovilo, tak můžete jít kolem, zazvonit a pozvat vy mě. Takže přátelé, to je pro dnešek všechno a pokud vás tohle některé skutečně inspirovalo, že jste třeba ještě větší polena než já, i když já se v tomto považuji za extra polenou, tak jsem jedině rád, že jsem vám pomohl přežít alespoň pár dní, protože samozřejmě každý den si to vařit nebudete chtít, pár dní v roce pomocí tohoto ultra snadného receptu. No, pokud se vám to líbilo, tak mi napište a já vám ukážu ještě jeden ze svých takovýchto receptů ultra snadných a tentokrát veganský. Takže to je pro dnešek všechno a já doufám, že jste se minimálně pobavili.